Pojďme se společně podívat na to, jak to vypadá, když jde youtuber. Ne když jde youtuber do autoškoly, když se youtuber dokonce stane autoškolákem. Youtubeři! Spodní na společnosti, která si k práci ani nečuchne. A já vlastně nejsem výjimkou. To se ale dneska změní. Same. Zatím můžu jenom potvrdit. Ne, že bych nastoupil do práce, ale práci si vyzkouším alespoň prostřednictvím nový YouTube série Ogi v práci. Máme to? Tak jedem! Máš řidičák? Nemám řidičák. Čet, ale tenhle rok si řidičák konečně udělám. No cap, tenhle rok ten řidičák padne. Fakt? Tak, dobrý den, já vás zdravím, jmenuji se Stanislav Omáčka, díky, že jste se sešli takhle v hojném počtu, všichni tady. Dnešní prezentace do úvodní hodiny je na téma pokyny policisty při řízení křižovatky. Je to na základě vyhlášky číslo 294/215 sběrného dvora. Jako první pozor... Dáze, co to znamená? ...na všechny řidiče. Ježišmarja, co to dělá s tou rukou? Jo, nemáme tady nějakou mávačku. Přijde změna, jo? Sednout. Pardon. Vy jste tu novej, kdo jste? Já... Tady třeba můžeme určit pořadí, ve kterém vozidla projedou křižovatku. Jak můžete vidět, máme tady autobus, máme tady nákladní vůz a máme tady osobní automobil. Četole, ale až budu dělat tu autoškolu, tenhle rok, tak tohle se mi reálně bude hodit, ale... Jak známe z pravidel přírody, silnější mrdá, takže první jede autobus. Akorát, že vůbec. Tohle je Ondra, skutečný učitel autoškoly a shodou okolností i kamarád, který ho už znám skoro 10 let. No a dneska má jediný úkol. Hlídat Standu, aby neříkal další První pojede to auto, pak pojede ten autobus a pak nakladák, protože je na vedlejší. No. Autobus odbočuje doleva, takže pravidlo odbočování doleva. Levý ruky. Další modelová situace, v tomhle případě platí, kdo je nejvíc rozjetej. Tady to vypadá na to zelený auto, protože už je na přechodu. Sigma. Já vždycky jezdím přes přechod, jo? Nevím, proč všichni blikají, jo? Já řídím BMWčko, Ne asi. Nepoužívat blinkry, naprostá klasika. Dělal si ho nebo budeš dělat poprvé? No budu dělat poprvé autoškolu. Najíždění na hlavní komunikaci nebezpečí při odbočování. Čím myslíte si, že to zvládnu na první pokus? Vsadili byste se na mě, kdybych byl někde na typ sportu? Doleva. V tuhle chvíli doporučuji odbočovat pouze vpravo. Nejdůležitější dopravní značky upravující přednost mají jedinečný tvar. Jo, tak třeba tohle sto, tam chybí čárka uprostřed. Kruhový objezd, naprosto názorná situace, každý jsme se s ní někdy setkali. Přijedete odsaď, potřebujete vyjet tady. Co spousta řidičů udělá, objížděj to, zdržujou provoz. Blbost! Já vždycky přijedu, zkrátím si to, abych co nejrychleji opustil kruhový objezd. Tady se dostáváme k mému nejoblíbenějšímu druhu kruhového objezdu, to je... Pardon, to je kruháč, který zaspívá Chtěl jsem mít. Banger. Jo, dobrý Ogi, zase OK, já jako nepotřebuji mít copyrightu videa, OK. Tohle je sračka, jakmile tohle uvidíte, tak vemte to tady takhle přírodou třeba, jo? Hlavně no stress. Do přírody. Čau! No, ty Ogio videa jsou čím dál tím víc random. Proč je každý video víc random, jak to předchozí? Možná si říkáte, co dělám na vozíčku. Já jsem jenom chtěl říct, že na Hero Hero jsme hitli neuvěřitelných 100 předplatitelů, za což vám patří obrovský děkuju. Všichni si tam užívají BTSka nejenom z tohohle videa. 19. 19 metrů? To je skoro jak moje péro. Same. To byla ukázka trošku zdaleka. Tak i ze všech ostatních videí, které na tomhle channelu vznikly za posledního snad půl roka, jsou tam extra uploady, extra info a je to prostě nejlepší způsob, jak jim podpořit channel. A jako menší projev děku za těch krásných překonaných 100 subů na Hero Hero, díky moc vám všem, jsem se rozhodl ještě 24 hodin počkat s navýšením cen ze 3 na 5 euro. Pokud jste váhali, neváhejte, připojte se k nám a my jedeme zpátky do Jihlavy. Kruhový objezd u Jihlavy, tak v první řadě nejezděte do Jihlavy, jo? Jo, já ty značky. Tohle stejný bys mohl říct třeba o Přerově. Nečtu. Jakmile jsem zjistil, že jich je víc než dvě, tak jsem na to už přestal koukat, takže mám vodu. Správně, generace Z musí jedině ztratit pozornost v moment, co pod těma značkama není Subway Surfers nebo video, kde se zhrabuje písek. Okay, to. Hele, sorry, ale ta vláda se prostě musí přizpůsobit na lidi, jo? Sorry, ty značky jsou prostě nezajímavý. Prostě jednodušší život. A taky o 3 auta míň. Čím se řídit v křižovatce? Cyklo zmrdi. Instantně sejmout. To jak se lekne. Tohle je to nejlepší video na internetu. Prostě on tady sejme nějakýho politika nebo kdo to je.
A ten bodyguard prostě až po tom, co ho tím kolem sejme, tak má delay tak 5 vteřin a pak ho zhodí z toho kola. V moment, kdy není křižovatka takhle řízená, to je moje úplná specialitka. V tu chvíli vím, že mám absolutní přednost. V moment, kdy projedeš na 180, tak už tě ty radary ani nevezmou. V Přerově je jeden takovej, jenom pozor na Přerov. Hovno. Tam je jeden fakt sviňácký, ten bere až do 220, dítě s míčem. No, to není jediná věc, na kterou si dává pozor v Přerově, jo? Tam jako... Tam je toho víc, ale nebudu zabrušovat do detailů. Sejmou, nesrad se s tím. To je z dnešní prezentace všechno a teďka bychom se mohli přesunout. Mája je v chillu, tak víš, jak musíš jezdit jenom to tolik, kolik víš, že můžeš. Na další část výuky a to jsou trenažéry. Děkuju. Další důležitou součástí autoškoly jsou samozřejmě trenažéry. Přesně ta věc, která vás blokuje o to, abyste si doopravdy sedli do auta. No a my už tady máme našeho nadějného studenta. Že trenažéry určitě budou velká zábava, že jo? Dobrý den. Nahlas. Dobrý den. Jaký jsou vaše zkušenosti? Asi si můžem tykat, že jo? Standa. Fanda. Moje manželka se jmenuje Fanda. Jo, moje manželka se jmenuje Standa. Takže, Fando, už jsi někdy řídil auto? Ne. Dobře, tak to je tak nějak to před tebou. Fakt? Chceš... Mě to má kola. Fando, ty jsi byl na mojí hodině? Jo. Ty jsi byl na mojí... Tak v tom případě už jsi připravený. Co jsme si říkali o cyklistech? Zmrdí. Připravený. Vy budete procvičovat jízdu po komunikaci. Simulátor vypadá jak z roku 2000, no, to možná bude, protože je. Městem s vodorovným, s vyslým. To je moje manželka. Fanda. Fanda. A sexy. Cože? Tak nastartujem. Nastartujte. Tak, vypneme kontrolu. To já se nemůžu smát, tohle reálně u té autoškoly budu já. Trakce. A... To je traktor. Zapni si ventilaci, prosím tě. Bez toho nemůžeš vědět. Máš tady panel, kde můžeš vidět, co jsi zařadil, jak moc máš... Proč máš zašláplou brzdu? Debil. Tak, N jako... Koukej, jak se Ogi kouká do té kamery. On reálně, on se nekouká do kamery. On se dívá na mě, protože on ví, že to sleduju na streamu. Neutrál, jo? Takže zařadíme D jako drive. Tak, jedem. Dopředu. Povídám dopředu. Jsem Ryan Gosling. To je plyn, ty chceš ty lidi zabít v tom autě? Myslím si, že v tuhle chvíli už ownuješ to město, je to tvoje, ty ulice jsou... Že jo, jsem král v zámku. Král v zámku? Král v zámku? Máš židli. Já mám židli. Tak, no, co chceš vysvětlit? Spíš, co chceš vysvětlit? Ne, to je v pohodě. Tak, a kam pojedem? Stojíme. Do toho zákazu ne. Směrovku. Doprava. Pojedem doleva. Kde? Tady. Kdy? Teď. Už? Jemně. Reálně budu já se tak na to těším. On mě málem najebal, šéfe. No. Vidíš ho v té feldě? Ale v pohodě. To jo, není dobrý, felda, dobrý. To je oktávka. Ne, to je felda. To je jedničková oktávka. Máš pravdu. Ty vole, ale jakej VIP. Ty blázinku, normálně moderní autoškola. Ale hele, vždycky mě pohorčovalo, že autoškola, ta má zvýrazněný to L-ko. Oni ti prostě dávají najevo, že v tom autě je jeden velký loser. Máme tady dalšího nadějného studenta Ondru. Ahoj Ondro. Čau. Tak, ty jsi byl na mojí hodině. Byl. Co na ní říkáš? Skvělá. No tak jedem. Proč jedeš jenom 43? To je městě. Tak, trošku na to šlápni. Neboj se toho, šlápni na to. Ohohoho, 55. To ses posral. Takže to je první strike, jo, máš 3 strikey. Tak, ale co to bylo? Troleníčko. Če myslíte, že když tohle troleníčko udělám já, tak mě z té autoškoly vyhodí? Bema. Až to bude, zabočíme doleva. Jak to půjde, zahneme doprava. Ne, čum tak, jsem pytel hoven. To se řekl pozdě. Jak řekl pozdě? Já řeknu, ty uděláš, jo? Jsme v autoškole. Která byla poslední značka, kterou jsme projeli? Co já vím. Já to taky nevím. Tady toho sejmi. Ten si nějak neví. Víš, co jsem udělal teď za chybu? Ne, nevím. Tady byla 20. Ty nevšímaj značek. Co já, ty jsi v autoškole. Bacha, hej. To by bylo schválně. Hele, dost. Pojďme si to vyměnit, Ondro. Schválně, myslíš si, že bych dal papíry já? Reálně. Ne. Myslíš si, že bych nedal papíry teďka? Ne. Chtěl bys, Ogi, aby byl tvůj učitel v autoškole? No vzhledem k tomu, že sám ani nevnímá ty značky a zeptal by se tě, co jsme projeli okolo značky, tak ty může říct cokoliv a měl bys pravdu, takže jako jo, chtěl. Jsme měli vypnutý kamery, tak řekl, že kolikže minut mi ti stačí na to, abys mě vyrazil? 10. Hele, já jsem docela sebevědomý. Za ty 2 roky, co jsem udělal ty jízdy, tak jsem najezdil nějakých 70 000 km bez vlastně jakýkoliv vážnější nehody. Tohle jsem byl doslova já dneska na těch vodních skútrech. Hele,
hele, občas nějaký ťukanec, to se prostě stane, tamhle odřubávo, tamhle odřu Audinus, pohádám se, podvou se s majitelem, ale pak to vždycky nějak jako se vyklidní, nebo ujedu z místa nehody, jo? Můžeme začít zkoušku? Můžeme začít zkoušku, pane. Pouštím ručku, jsem na brzdě. Tak a už bys byl vyhozený. No co? Tak to bylo kratší, než jsem jel. Počkej, co? Musíš se ujistit, zda je posádka připoutaná. Jste připoutaný? Ano, kapitáne. Já vás neslyším. Ano kapitáne. Jo. Tohle to si budu muset dávat pozor. Dívám se do zpětného zrcátka, vidím, že mám v ulici volno. Blinker, protože vyjíždím z parkoviště, tak pomalu zahodím dvaječku. Nezapomeň, že tohle je můj hud. Nacházíme se v Mariánkách mimochodem, že jo. Nutno říct, jsme v oficiálním autoškolském autě, takže Ondra tady má samozřejmě pedály. Můžeme mě kdykoliv zadupnout. Tak dobrý, držím to. Jo, vidíš to, volant, no, to jsem. Furt to držím krásně, teď 45. Jak mi to zatím jde? Špatně. Přejezd, sice jsou závory nahoře, ale stejně bych se měl rozvítnout. Přesně, že? Doleva. Nemůžu, že jo? Ná, zkusil jsi to. Tak a pojedem ke Kauflandu si zaparkovat. Ne! No, to bych ještě... Já nevím, jestli jsem neměl radost z toho parkování nebo z toho Kauflandu. Ještě projel. Tohle bych, to, tam měl tolik času. No tak jaký máš názor na projetí na oranžovou, to je ještě furt pohodě, ne? To se může. Na oranžovou můžeš, pouze pokud to nestíháš dobrzdit. No, já to většinu nestíhám právě. Já většinu. Tak, když jedeš 2 kila, tak to většinu nestíháš dobrzdit, to je jasný. Prosím, no. prosím. Ta paní se rozeběhla, ty vole, kdyby byla trošku pomalejší. O 3 kila těžší prdel, tak neudělá takhle rychlej pohyb a nepřekvapila by mu. Hele, to auto řídí ženská. Nepojedeme za ní? Možná, že by s ní bylo pitání. Ne. Je to na mě, kde zaparkuju? No. A chceš popředu, pozadu, ze strany, ze zadu, ze zhora, ze spodu? Já se nikdy musím znovu podívat na Borata. Jak to máš rád? Kamo! Můžu přijíždět lidi, je to v rámci autoškoly povolený. Tak, pane autoškoláku, on stojí jako debil. Mm-hmm. On stojí jako úplně, pardon. No, guma. Tak. A to už je, to ne, už je najetí. To bylo úplně čistý. Ne, jakmile se gumou dotkneš obrvníku, končí zkouška. Kamera, pojďme, já ti ukážu, jak jsem zaparkoval. Pojďme to rejtnout. Fakt jako končí zkouška. Sleduj to. Tak, jo, vidíš to? Tak, tak 80 cm. Jako já se nedivím, reálně mi přijde, že kdybys většinu lidí, co ty papíry mají, dal znovu do té autoškoly po nějaké době, tak ty věci prostě, ne že zapomeneš, ale zapomeneš na ty detaily, nebo už se jako na to nebudeš dávat tak moc brutální pozor, jako si dáváš před té autoškole, že jo? 79,5. Naprosto precizní zaparkování. Akorát ten obrubník. Já ti dám obrubník, instruktore. Oni to úplně na hovno zkonstruovali, vidíš to? Proč by sem někdo stavil tohle? Není tady ani strom, tohle je doslova úplně k hovnu. Já mám svědomí čistý, se svým autem bych tady udělal ještě otočku, hodiny, smyk, ty vole. Zkoušku si neudělal. Ty jsi neudělal zkoušku. Ne, ty jsi neudělal zkoušku. Ty jsi neudělal zkoušku. Kdo zkouší koho? Já tebe. No dobrý, auto nevyšlo, nemáš tady ještě něco jiného? No máme tady něco většího, jestli chceš. Toto video bylo točeno pouze na soukromých prostorách, mimo veřejnou komunikaci. Tak to je, hele, v momentu je tohle varování, tak je to vážný. Ondro, auto jsem pojebal, ale stojíme před čím, co to je? To je rak... Ale v tomhle extrémně závidím lidem, co střední školu mají zemědělku. Protože pokud vím, tak ty na zemědělce v rámci školy děláš řidičák na traktor a na auto. Takže ty doma, ty skončíš maturitu a máš řidičák vyřešený i s ní v rámci školy. To je tak OP, proč tohle není součástí každé školy? 7011, je to traktor z roku 1980 a my se to naučíme řídit, je to úplně něco. To máš na dopravních školách? No, jasně no. Proč jsem to já neměl na ekonomické škole? Ty vole, to by bylo dobrý. Jinýho, je v tom nesynchronní převodovka. No, jasně. Takže To taky by se nějak hodilo, co když pracuješ někde jako účetní a spěcháš, tak potřebuješ mít autoškolu. To dává smysl, ne? Honzu. Španělská vesnička, kterou klasicky projdu se vší grácí jako vždycky. Tak pojďme na to skočit, tak řídím, jo? Jedu. Ty nevíš, jak to nastartovat, ale. Ty tam něco odklipuješ? Co tady mačkáš? Nic. Co se stane, když zatáhnu za tuhle páčku? Tak já nevím, díváš se do toho? Ne. No? Tak já budu ukazovat a ty mi říkej ano, ne, jo? Ne. Hele, přitáhneš ruční plyn. Přitáhnu ruční plyn. Až to cvakne. Cvaklo. Jo? Tady máš, takhle, čudlík. Kam, ale traktory jsou šílený. Jako
I to řazení, ovládání jako traktor mi přijde mnohem těžší jako auto. Zamáčkneš a napumpuješ. To je něco jako sytič. Můžu obohacování. Já umím pumpovat. Můžeš párkrát, ale už je to... Chtěl bys si zkusit řídit traktor. Já jsem ho zkoušel řídit jako malej, ale no... Řídit takový silný slovo. Měl bych to zase někdy znovu zkusit. Napumpovat. Tak já ještě pumpuju. Já jsem si dneska fokoval takhle kolo. Tady máš klíček. Ano. A jdem dovnitř. Zásun, jsem vevnitř. Tak, ne málo. Ho. Vyřadíme si. Takže, zmáčkneme spojku a dolů. To je moc. Teď jsme na neutrál. Pustíme spojku. Nemám nic se šlápnou spojku? Ne. U startování. Proč ne? U velkých strojů se tohle to nedělá. To je složitý, Ondro, proč ne? U velkých strojů se tohle to nedělá. To jsem chtěl slyšet. Yes. Ty blázne. Jo. Takhle je spádlička. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. No, je to traktor. Rozjíždí se to na čtyřku většinou. Takže dám trojku. Ale pro nás trojku. Rozjet na tu trojku. Dobře. Zmáčknout spojku, vyřadit. Pustit spojku, zmáčknout spojku a hodit tam... Kámo, vypadám jako... To je informační overload. Ženská, dokážu snad dělat víc věcí najednou. Spojku, trojka. Trojku. Víc spojku. Víc spojku. Pouštím spojku, přidávám plyn jako v autě, jo? No, akorát nemusíš nějak... Čer, nedávno. Kdybych tady měl normálně nějaký nerd brýle, tak se nasadím, ale... Nedávno jsem slyšel takovou zajímavou statistiku. A to je to, že multitasking ve skutečnosti vůbec není výhodný. Protože statisticky, když děláš multitasking, tak nejseš tak moc produktivní, jako když se zaměříš na jednu věc, kterou dotáhneš do konce a potom začneš dělat druhou věc. Takže spoustu lidí s multitaskingem flexí, ale přitom nedokážou být tolik produktivní jako člověk, který multitasking nedělá. Nějak extra plyn, ono se to rozjede samo. Ty vole, jedu bomby. Já jsem jak z farmy, kámo, teďka. Já jsem úplně... Že jo, vypadám jak farmář, že jo? Akorát... Já jsem tak čekal, že tam bude ten Jirka Král, já jsem to tak čekal. Ono se to rozjede i na pětku. Podívejte se, kde až je plyn, kámo. Plyn je až tady dole. Je tam čtyřka. Pořádně to rozhul. Vole. Víc. Vole. Plyn. Dobrý. Teď plus něco o volbách na Slovensku. Je to v p... A jedeme na pětku. A kde je brzda, Ondro? To má stabilitu jako kráva. Saša, že je? To se chtěl jenom obhájit, že neumíš multitaskovat? Ne. Kámo, ty jsi úplně rychle. Bomby, vi? To bylo fakt jako, já jsem myslel, že mají přepadnu dozadu. Jasný. Brzdu, plnou. Tady to není citlivý, to dobrý. Není auto. Takže neutral. Pouštím spojku i brzdu. Všechno, teď to nikam nepojede. A traktor mě podrží? Traktor stojí. To nikam nepojede, jen tak. Tak jo? Ty jsi ze mě dneska udělal úplnýho traktoristu. No. Ty blázne. Já jsem nevěděl, že vůbec traktory můžou takhle rychle jet na max, ty vole, to... Každý den se učíš novým věcem. Chce se někdo svést? Pojď nahoru. Já tě vyvezu, synku. Já se držím dobrý vůle. Hele, já chci do vozíku. Jo. To je úžasný! Tak já vás zdravím, máme tady další den. Ajajaj, autobus. Ty vole. Včera jsme grilovali, takže jsem zase přejetý jako taška. Jediný dochovaný záběr. Poslední zkušenost, kterou mám z autobusu, byla, když jsem jel z Brna do Vídně. Předtím, než jsem šel do autobusu, tak jsem si koupil kávičku. Ty vole, úplně jsem si říkal, tak se těším, až si to vezmu do autobusu. A normálně zavřená káva, leda bys byl úplný tak to nemáš jak rozlít. Prázdný autobus, nastupuju, říkám, dobrý den, ukazuju místo a ten řidič, stůj. A říkám, co je? A on, s tou kávou sem nemůžete. A říkám, aha, tak dobrý, bus odjížděl za 2 minuty, tak jsem vyšel ven, jak čtak jsem tu horkou kávu do sebe nasrkal, měl jsem spálený jazyk, spálený krk, protože jsem to prostě nechtěl vyhazovat, chtěl jsem si to dát, tak pak jsem to vyhodil, šel jsem do busu, kde jsem si pak stejně mohl otevřít jídlo a zadrobit to. Nevím vůbec, jaká byla prostě pointa, jestli pán měl špatnou zkušenost, chápu to, respektuju to, ale prostě ty vole, přijde mi to úplně zbytečný. Je tohle? Mrazáku je Jamesa. Ňam. No a teď stojím před autobusem. Kéž by tady byl někdo, kdo mi o tom autobuse poví víc.
Od toho jsem tady já. Nazdar, Ondro. Nazdar, Honzo. No, pověz mi prosím tě, před čím stojíme. Tak, tohle je karosa LC936. Jasně. To není 937, tohle? Ne. No ta 937 pak měla trošičku jiný ten. 937 nebyla. Tak jo. Je to z roku 2003 autobus. To je můj rok narození. Vlastně i tvůj, ty jsi věděl. Co, G2003? Ty vole, to je neuvěřitelný kit. A proč vybíráme ten lambus, viď? Jo, jo. Nejdřív musíme zapnout baterky. Já je zapnu, jo? Tak kde máš baterky? Tohle je na vzavazadla, že jo, prostor. Tady máš baterky. Já jsem si to myslel. A jsme tam. No jasně. Musíš mít víčko na tom pitidio, nezasrání ostatních lidí, ale na tom kafe bylo víčko. Byla tam akorát taká ta malilinká díra, přes kterou to piješ, ale jinak to mělo víčko. Je, baterky, otočím. Vypnout, zapnout. Tak. Tak, zapli jsme baterky a už můžeme jet, už jdem startovat. No, teoreticky jo, teď musíme otevřít dveře. A počkat, hlavně jde o nenasrání ostatních lidí. Jakých ostatních lidí? Já jsem v tom autobuse byl sám. Na to je jedna taková speciální věc. Proskočíme oknem. Ty si to musíš odemknout. Jasně. A pak proskočíme okno. To je palivová nádrž. Tam bude tlačítko na otevření dveří. Mhm. Ty jo, podívej. No a teď jdem startovat. Pojďte s náma, lidi. Brej, jeden do 18 na Karlovy Vary. Jak se tahle věc startuje? Musíš mít neutrál. Ty vole, to je dlouhý péro, podívej. Tak, otočíš, štěřavý. A jsme tam. Teď se musí nechat natlakovat. Proč jsou v autobusech volanty placatý, abych vedel takhle? Jak kormidlo. To můžeš. Od černý perly. 416 tisíc, ten autobus má nižší nájezd než moje oktávka. A to je dálkový autobus. No právě, Ondro, právě. Tady máš dvě tlačítka, tohle je na zadní dveře, tohle je na... Ty vole, no má být autobusák, tak bych se cítil jako pilot, koukej na to. My potřebujeme přední, takže... Hovno, fakt že jo. Jak to je se řazením, je to jak v autě? Jak v autě. Jak v autě, takže R-ko je jakoby na šestce, nebo je R-ko se zmáčknutím? Erko je úplně takhle. A mačká se páka dolů na Erko? Ne. Jo, tohle je parkovací brzda, ta je normálně takhle zatažená. No. A ty ji takhle vytáhneš. Aha. A pustíš. Tady máš takže spojku. Spojka, jednička. A normálně jako autě. Jedem, tak jo. Vítám všechny na zájezdu. Tak vás všechny vítám v Expressu Ogi Company. První zastávka je... Čet, já mám odmaturováno z cestovního ruchu, tuhle práci bych neironicky mohl dělat. Je nachcaní, protože pane řidiči, chce se mi strašně chcát. Účastníci zájezdu, fakt že jo, škoda, že je tady jenom petkol. Řítíme se, kolik má... Koupíme si v budoucnu autobus jen tak pro content, ty vole, vůbec nevím, co bych tam krom přespal jsem 24 hodin v autobuse točil. Máme rychlost, 35, 36, 37, 120! Co další kontrolky, co ještě ten autobus umí? Ty vole, to není jak v oktáv. A nevěš, že si nemůžeš zobrat kávu do busu? Ale můžeš, to jenom byl, vole, v nějaký vybíravý autobus. Já jsem si vždycky kávu do autobusu mohl vzít. Je to individuální určitě. Zatru. Ještě. To je úžasný. Tohle bude náš firemní autobus, kterým budeme jezdit na meetup s váma. Prosím vás, ty hnědý počálky nám vracejte. Tak mi teda řekni, proč ty počálky nevracej. To já právě nevím, Karle. Co říká Pamela? Jmenuji se Pavlína, ale přátelé mi říkají Pamela. Hele, no má, tady můžeme sledovat i kamery. Teď to vypadá jak autobus z Harryho Pottera, takovej ten, víš? Rozjedem to, Ernie! Připoutejte se, bude to drca! Kdybych teďka chtěl, já nechci, ale kdybych teďka chtěl, tak tady si můžu dělat presíčko. Vidíš? On si doslova dělá kávu v buse. Tak co? Vyloženě si byl nachystanej si udělat kávu v buse. Honzo, seš ready? Ještě jednou se mě zeptej a z plnýho hrdla. Tak co? Honzo, seš ready? Jsem ready. Teďka si připadám už úplně jako řidič autobusu. Padlo mi 18 let, šel jsem do autobusu s kávou, stál tam autobusák, řekl mi stop, dostal pěstí, usnul mi tam. Je, ty... Klasická story, klasik. Jsem slyšel, že mají novýho autobusáka, protože je to pěkný p***, tak já nevím. Hele, už jedu. Ale nastupuje, mladý, já na vás nemám celý den. Jedu pozdě, dělejte. Kam jdeš, mladý? Já poprosím do Plzně. 85! Jo, a máte na tisícovku zpátky. Nemám! Dozadu. Maránky. 30. Nemám. Dozadu. Maránky. Tam nejedu. Počkej, ten jel taky do... Kam to bude? Čau. Nazdar. Tak jo, z toho posedu, ty vole. Hele, co ty... Do hajzlu běž. No, já jsem slyšel, že vy jste no... Nebej tam!
Ty vole, ale proč to s tímhle katem Ogimu nereálně, reálně sluší? Marianky! Před níma se nastupuje! Vystupuje! Hej! To je jeden zase dneska. Jak se má manželka? Dobrý, zdáš to. Ta moje mě zase zahejba. Přijdu domů, takovýhle parohy mám. Takový, já už se ani nevědu do dveří s nima. Navaří, o děti se postará. Ona je hodná, ona je hodná. Co, ale je to štětka prostě. Oni mi to říkali, chlap. Wow, to bylo docela switch z toho, že je hodná. Oni mi to říkali. No jo, no. Teďka jsem měl 13, víš, Linku, no. Praha bez Ručovice, že jo, klasicky. Taková kočka mi tam nastoupila, blondýnka, ty vole. Na takových podpacích, takovýhle jehly. No. Tohle je klasický autobusák, když nestíháš a i přesto, že ještě nejede, tak už ti neotevře dveře. Jo, takhle to vypadá. Dneska nikdo nejede, ty vole. To bude rychlá směna. Tady mi nikdo svačit nebude. Ven, všichni ven, vystup si. Promiň, uvidíme se zase příští čtvrtek, že jo? Naschledanou. Vystupte si. Vystupte si. Klasik. Chtěl bych pozvat všechny nejen z Marianek a okolí k nám do autoškoly. Pokud nemáte řidičák a chcete si ho udělat, my vám ho Je to moc daleko. Řídíme. Já bych chtěl poděkovat autoškole Fitzum za poskytnutí aut a prostor na natáčení. Konec konců, Ondro, já jsem u vás dělal papíry a hele, jak to dopadlo. My jsme se snažili, ale on je prostě fakt debil. Upřímné a outro od radosti. No jo, hele, dobré videjko, dám like, velmi užito, autoškolák, práce. Čet, tenhle rok se mi ta autoškola určitě povede.